Čtyřboká kamenná stavba byla v minulosti teda prezentována, můžeme říct, těmi prvními muzejníky jako romanticky, jako hladomorná. My ten název využíváme i v dnešní době. Nicméně teda podle stavitele Antonína Grima v 18. století, který vlastně tady působil za vlády rodu Dietrichsteinů, tak ten navrhl plán přestavby Polenského muzea nebo zámku a hradu a ten už právě zmiňuje, že ten prostor hladomorný byl nazýván takzvaným Eiskamrem v překladu lednice, tudíž naopak ne jako hladomorna, ale v zimě se tam skladovaly ledové kvádry, které ochlazovaly celý ten prostor v té spodní části, no a v ledních měsících zase naopak se tam skladovaly potraviny, které podléhaly rychlé zkáze. Takže ne hladomorna, ale spíš taková lednice. Nalezená kostra, tak tam se žádná kostra nenalezla, ne. My jsme tam akorát právě zase ty první muzejníci byli takový nadšený do těch sbírek, takže tam umístili kostru, která opravdu teda byla jako lidská. Oni si zajeli, myslím, do Brna a tu kostru si tam, dá se říct, vzali, umístili ji dolů, aby tam, že jo, něco bylo, když se návštěvník koukne. Nicméně dneska už tam právě není, protože byla letos vyzdvižena a byla pohřbena u kostela svaté Kateřiny.